Hustopeče se stále rozrůstají a přibývá i mladých rodin s dětmi. S tím však souvisí i zvyšující se nároky na místa v mateřských školách. Přestože město Hustopeče investuje do navyšování kapacit, poptávka stále převyšuje nabídku. Alternativou však mohou být menší dětské skupinky. Jedna taková funguje od září loňského roku i v prostorách knihovny. Zatím jsme malá komorní skupinka, mám tu 3 děti. Já bych chtěla vytvořit takovou malou skupinku pro děti, asi 8 dětí, od 3 do 6 let z Hustopečí a z okolí. Je to placená služba, vycházím ze svých zkušeností profesních 20 let pedagoga, ale vycházím i z role maminky a z role babičky dneska už. K dispozici je dětem šatna, herna, učebna i kuchyňka. To jsem moc ráda za ty prostory, že se mi tady objevila v Hustopečích a že je můžu využívat, že jsme se domluvili právě s městem Hustopeče, takže to funguje moc dobře a je to tady hezky zařízené už a vybavené, takže jsem ráda za to, že to takhle vyšlo. Většinu času však skupinka tráví na čerstvém vzduchu. Využíváme prostor v těch hustopečských sportovních hřištích a vůbec v těch všech přírodních místech, co tady jsou a zajímavých místech. Chodíme třeba na Křížový vrch s lesoparkem, takže tam to mají děti moc rády. Režim je podobný tomu v klasických školkách. Děti se schází od pondělí do čtvrtka, některé dochází jen občas. Menší společenství však lektorce umožňuje individuálnější přístup k dětem. Takový přínos pro mě i pro ty děti a i pro rodiče si myslím je v tom, že bych chtěla, aby se naučili děti mezi sebou komunikovat. Chtěla bych těch dětech rozvíjet a podpořit tu jejich dětskou kreativitu, tu spontánnost a vůbec to takové to zvídavé, nadšené, radostné zkoumání světa kolem sebe, aby to bylo v propojení s přírodou. Informace o skupince Zvídavý školáček najdete na jejich facebookových stránkách a nebo přímo v knihovně.